Arktida, neobyčejná a tajemná krajina. Pro většinu lidí mrtvá ledová pustina. Pustina, která umí vyčarovat pohádkové scenérie a neobvyklé jevy. Tato na první pohled mrtvá, bezduchá krajina skrývá v sobě živý, čarovný svět. Je velmi dobře skryt před zraky neskušeného pozorovatele. Stačí však najít jedno jediné. Vstup do hloubi ledovce, který nás zavede do jeho nitra. Vítá nás studna, hluboká 120 metrů. Pokaždé, když sjíždíme do hlouby ledovce, přivítá nás zvláštní pocit. Nad hlavami máme desítky až stovky metrů ledu. Mrazivý pocit. Vždyť je to pouze zmrzlá voda. Překonáváme stovky metrů ledovcových chodeb, nořících se stále hloub do nitra ledovce. Dalo by se předpokládat, že v hloubi ledovce se nenajde nic než pouhý led. Ale to, co vidí naše oči, připomíná živý organismus s orgány, nervy, cévami. Ledovec žije. V tenkých kapilárách proutí životodárná voda. Krev ledovce. Tekutina, bez které by život ledovce, stejně jako náš, nebyl možný.
každém kroku překvapuje pestrost a rozmanitost forem tvarů. Hladké, vodou vyleštěné ledovcové stěny se střídají s krystaly, které blýskají miliony jisker. Kousky břidlice, zatavené v ledu, odhalují tajemství pohybů ledovcových mas. Vypovídají o jevech stále málo probádaných. O jevech, které bychom alespoň z části chtěli objasnit. Dosáhli jsme skalního podloží, na kterém spočívá celý masiv ledovce. Teď již můžeme putovat pouze skalním úvozem, který je hlavní tepnou odvádějící tavné vody. Naše cesta pokračuje korytem ledovcové bystřiny. No. Jak umíš plývat dobře? Bardzo. Źle. Bardzo dobře? Bardzo źle. No tak to myślę, že se dzisiaj naučíš. Držíš všechno? Můžu jet? Mach na hlavu. Šimra, vydáš nám světlo ode mě. Benátky hadr, Maruško. Hluk podzemní řeky spoutává tenký led, který tvoří zrcadlo na podledovcovém jezeře. Naše gumové ledoborce se neosvědčily v těchto podmínkách. Jsou moc lehké na to, aby dobře lámaly led, a moc těžké na to, aby po něm lehce klouzali. Promočení a promrzlí svádíme těžký boj o poznání každého dalšího metru tohoto záhadného světa. Tam sazata. No, Sifon. Konec. Jsme na konci našeho putování. Došli jsme k sifonu, který nám uzavřel cestu. Naším cílem
bylo nalezení odlehčovacího odvodňovacího kanálu, který může být aktivní jednou za několik let. V době svojí aktivity odvádí část jeskyních vod do vývěru, který tryská ze země o několik stovek metrů dále. Ještě než já jsem vlastně přijel, a když jsme sem šli, tak mi říkal, že musí být odbočka doprava, že to je přesně to náledový pole, který on tam našel před Kvislou, že to může být jedině Lippert, že prostě to je nová vývěrečka Lipperta nebo odlehčovací kanál a je to tady. Potvrdili jsme teorii o možnosti občasného propojení vzájemně nezávislých odvodňovacích systémů ledovce. Nastupující únava, mokré oblečení a představa zpáteční cesty pomalu nahrazují radost z pobytu v tomto přízračném světě ledu. Snažíme se v sobě uchovat vše neskutečné a krásné. Nevíme, kdy nás ledovec znovu pustí do svého nitra.